prodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Čusíš videjka, dneska další videjko zase z Minecraftu z dalších povolání s Maky. Čusík. Lidi, dneska nakonec tohoto není poslední díl, ale předposlední, nakonec jsme našli ještě tohoto mapu, takže asi tak. Dneska lidi, Maky, chtěl jsem ti jenom říct, znáš takový ty soutěže v Americe, co vlastně tam dělají lidi, že prostě se tam prostě sednou do řady a začnou pojídat úplně šíleně hambáče nebo no, nějaký takovýhle věci. Tak to budeme dělat dneska my. Fuj. Budeme se dneska lidi učit být úplně totálně takový těma závodníma jedlíkama, který prostě do sebe cpou tuny a tuny jídla prostě a jo, jsou v pohodě. Jsem hlavně zvědavý na to, jestli třeba náhodou třeba dneska nesnousneme jako v Minecraftu, to by bylo hodně hustý. Fuj. Ale, Maky, pošli to dolů, dobrý. Je, já jsem tím propadnul. kde jsem to spadnul? Maky, počkej. A dobrý, už jsem u tebe. Teď jsi umřel. Bylo to divný. Hele, WTF, co to dneska máme? Máme otrokáře. Máme troly. Hele, nasedneme. Tak jeď. Ježiš, to je kravina. OK, tak jdeme se to lidi vrhnout. Budeme dneska teda těma jedlíkama a lidi, pokud se vám bude videjko líbit, už jeho dejte like. Je to lidi předposlední díl, tak to podpořte. Když to bude 1000 lajků. Ty vogo, to chodí pěkně debelně. Když to bude 1000 lajků, bude to parádička a jdeme se od toho vrhnout. Ale nevím, mi to jde teda v pohodě, hele. Jo, tak zkus zatáčet. Jo, cajk. Ne, to je hrozný. Prostě, že to zatáčí těma zadníma nohama, no. Jako, kdyby si měla auto, který zatáčí prostě... A po schodech mu to taky moc nejde. Teďko je nějaký pomalej, mám nějakýho zpomalenýho. Já teďka taky, to jsou ty schody. Jak žádnýma schodama nejdu. Předtím si šel. No to jo, no. A teď už ne. Divný, ale takovýhle troll, že nás tady prostě vozí, co to je, si boha? Už nemůže. To snad ne. To snad ne, lidi. No asi jo. Hrozný. Protože jde strašně pomalu, ale jako fakt brutálně pomalu. Počkej a... Co? A dobrý. Nic. Dobrý. Hele, vypadá to, že jdeme, moment, počkej, já jdu špatně. Já teďka taky právě čumím na to. Teď to tady možná vlevo? Jo, tady. Jo, tady, hele. Tady. Já už tady vystoupím, už se nenechám vozit. Já taky nevím, že to fakt mega pomalý. Okej, hele, jsme teda tady. Teda já chodím teda taky pomalu, i když dám shift. Shift? No, no. Teda ctrl. No, já si právě říkám. Hele, tam už na nás čekají. Ale že jo? Ne, já jsem celkem v pohodě. Ne, mně přijde, že běhá strašně pomalu. Divný. Hele, jsme tady. Vidíš, jak tam máme ty dvě místa pro nás? Nazdar, kámo. You must be our new competitive eaters. Let's see how you do right now. Eat these hot dogs. Maky, máme sníst hot dogy. Co máš v ruce? Dobrý, that was painful to watch, take this staircase back down. Joha, máme se to teďko naučit, že to bylo prostě strašně pomalý, jak jsme to snědli. Okej. Okay. Tak pojď za mnou, jdeme se teda naučit, jak to teda máme teda dělat. Máme tady po nějakém schodišti dolů. Ježiši. Hele, tady máme tím... někam zatáhnout to na něj, jak vypadá, takový fakt jakože, jo, jdu cvičit. ne, počkej. Musíš furt spěchat. Proč tady budeme jít na kolech? Nevím, je to divný. Počkej, já mám dojem, že jsme se s tím týpkem nahoře měli popovídat. Ty hrozně spěcháš furt někam. Jsi zase až moc pomalej. A tak když já jsem s ní ještě na ní pokecal, tak jako nic co mám dělat? Nic si u ní stál. Já jsem ho sebral. WTF. Před chvíličkou jsem ho sebral.
Já je zabijím, lidi. Zajímavý. OK, jsme teda na startu, máme asi nejspíš jakože někam jako jet, nebo... Já nevím, k čemu nám ale tohle pomůže, k tomu bysme jedli. To teda jako reálně nevím. Jako, a navíc aby... to jezdí taky hrozně. Možná, aby jsme byli jako hubenější? Když to vůbec nezatáčí. Zatáčí to v pohodě. Tak mě ne teda. Mě to jezdí úplně kam chce. Jako bez srandy, Vašku. Teďka mi to jede třeba jako... To je fakt divný. To je fakt divný, ale ti řeknu. Jenom já fakt jenom držím Včko a zatáčím si. To je fakt zvláštní. Hele, dáme to NPCčko, už se tam spavnulo znova. Mně to prostě jezdí nějak divně. Zajímavý. Zajímavý, jak to takhle blbne. Nevadí. Ježiš, proč je to tady tak dlouhý? Taky nevím. Ale jak něco mi tak napadlo, že je možný, že jako, aby jsme to tak jako rychleji zjedli, tak máme být jako hubenější, jako aby jsme jako... Spíš vyhládlí. No, možná. Něco v tom stylu jsem myslel, jako. Jo. Nevím, jako... Nevím, zatím mi nic teda ani neubíhá. Mě teda taky ne. Ani moje postavička nehubne. To se ale mohli přidat, jako něco z tomu stylu, že bychom prostě, když bychom něco snědli, tak bychom se prostě najednou... Bylo by to hustý, co si budem... Desetkrát zvětšili třeba. To bych zase asi nechtěla vidět, ale dobře. Kurňa, já jsem... Ne, teď to mě blbě zatáčí, no. Dělej, zatoč. Tak. OK, excellent, now make your way back to me. Tak za ním znova máme jít teda, jo. Super, tak jsme to teda projeli. Doufám, že je teda jako spokojený. To bylo tak zbytečný. To teda. OK, let's see how you handle these hot dogs now. Takže, máme je teďko sníst znova. Přišlo mi to furt pomalý. But still not fast enough. Takže, že to je lepší, ale ne stále jako dostatečně. Už po druhý to nejedu. Alright, let's see if we can get used to the smell of the hot dogs pass through the large doors. Jasně, že máme jít prostě dál. Ježišmá, co to? Hot dogy. Všude jsou jenom hot dogy, lidi. So you want to train your taste, but by adapting yourself to the smell of the hot dogs, cože? Well, we have the best job for you. Bring me back 2 stacks of hot dogs that should have helped you. Takže máme mu přinést 2 staky hot dogů. A jak to mám udělat? Možná to zničit? Nevím. Jo, no má to takhle znič. Přesně ty hot dogy můžeme právě ničit, což je zajímavý, že jenom ty hot dogy můžeme ničit. Ne, já můžu ničit vlastně všechno. Možná se nám předělá teďko ten, že máme survival mod. Možný to je. A jak máme jako přinést jako sakra 2 staky? Těch tolik jich tady není, ne? Tak všechno je to 2x. Jasně. Kolik máš u 20. sebe? 20. Jak mám 18, no? Vážně. 38. No tak to je málo stejně, ne? Já ne, zkus mu třeba to uvidíš. Tady máme... Proč mi přijde, že... Počkej, tady jsou seedy. Když ty seedy tady dám... Možná ty hot dogy budeme muset maky sami udělat. Jo. Že tady jsou jako párky a takhle. Jo. Ale kde máme si... No cože tady bude nějaká... Maky, tady máme párky. No, ty už jsem našla. Super. Takže fakt 2 staky, tady to, co jsme tady celou dobu měli. 128 jich máme mít, no. Tak já ty párky teda jako tady nastaku a... Ať máme prostě dostatek těch párků, no. A já ti dám polovinu, jo. Kolik máš u sebe párků? 32. OK, tak to by mělo stačit, Helena. Koukej, okay, tady máš párky. Máš je za sebou. To tam makina furt takhle tady jede. Kolik už máš těch, abych udělal chleba? Víš, jak mi to makino můžeš naházet? Kolik toho máš? Ty kráso. OK, tak já jdu udělat chleba. Vše taky nepříjemný ten zvuk, takže vypínám si zvuk. Chápu tě. Nevím, jak to... Jo, tak kdyby takhle to šlo, tak rychle všude. Okay. Byla hustý.
Kurňa, co je s tímhle tím lidí, vidíte to? Proč se to nechce vycraftit, WTF? Je to tam ty věci dávat nejdou. Aha, to mám takhle držet shift, tomu se z toho automaticky vycraftí, ježišmarja, to je kravina zase. Takže když to tam takhle naházím, tak se nám prostě vytváří neustále chleba. Tak budu doufat, jakože se z toho vytvoří dostatek toho chleba, protože mi teda přijde, že to... Máš ještě nějaký ty... Já dělám. Dobře. A jinak ten párek musí být opečený. Takže to zase tady dám do tohodle. A jo, teď se nám opékají hot dogy, když tak mi dají ještě ty párky a dám opéct. Jo, děkuji. Hodím je tam. Hodím to sem, nebo jenom polovinu. Kolikže jich potřebujeme? Hele, 128. Ok, už mám stack. Tak, super. Kolik máme tady? Mám taky tak stack mám, hele. Jo. Těch chlebů. Ok. Takže to by to mělo možná stačit asi takhle ideál. Jo. 38, 49, tak, ale tady máš stack a můžeš tvořit. Stack těch párků, ne hot dogů. Tak to musíš ještě ale udělat. No, já ještě dělám sobě. Takhle 31, 43, jich strašně málo, 53, 59, už kousek jenom. Já mám ten zbytek, 62, 2, 64 stack, dobrý, tak jo, taky to tam dám. Kdy to bylo? Tady. Raz. Počkej, hoď to tam takhle. Máš to tam nemůžu dát víc, boha, to je ne, bohužel jenom 64. Boha. Takže to prostě musíme jenom doplňovat, nic víc. I jo. Teďka už musíme jenom čekat. Dobroš. Tak jo, Maki, když tak mi hoď ty párky, už mám, no párky, ty hot dogy spíš teda, a já už teda jí dám tomu kuchtíkovi. Okej. Okay. Super. Už se to tam teda dává. A máme to teď. Dobrý. Let's see if you can... Aha, tak jestli teď můžeme zase rychlejc. Aha, to je fakt rychlejc jo, už. Jo, už je to mnohem rychlejš. A lot better, but still not competitive worthy. Aha, jestli to furt není dostatečně rychlý. Co ještě máme udělat pro to, aby jsme byli dostatečně rychlí? Maky? To je divný. Nestanem se mi dva párkem. A nevím. Well, there is one training exercise left, takže poslední. A you must use the only hot dogs to kill other evil hot dogs? Počkej, co? Máme získat tady tyhle ty... Maky, pojď sem. Tohle si vem a to házej po těch zlejch hot dogách. Házej? Jo, musíme zabít všechny zlý hot dogy. Co to je? Ještě debilita. Zabij všechny zlý hot dogy. Tím, že po nich budeš házet hot dogy. OK, takže toho bychom měli. A máme teda jít konečně do finálního stage, kde teda asi, no, asi nahoru ten teoreticky. Kde to teda už jenom nějak uděláme, že bychom teda měli sežrat ten finální hot dog. A měli bychom teda vyhrát, teda aspoň já v to doufám. Tak jsme tady. Dobrý den. Což ty villageři tady, jak nás čumějí. Mhm. To je úplně šílený. Present you your competitors for this year's hot dog training. No jasný, no. 64 hot dogů dostaneme. A první, kdo to udělá nejrychlejc, kdo to sní nejrychlejc, tak vyhrál samozřejmě. OK, můžeme začít za 3, 2 a žer. Ty ale jsou taky rychlí. Já to jenom držím. Ty taky ne. Mhm. A mám to. Amazing work you too. Máme trofej. Super, trofej máme i hot dog. Dobře, to je fakt divný. Dobře, lidi, myslím si, že tady to dneska ukončíme. Tady jste viděli, jak jsme se naučili být tím nejrychlejším jedlíkem v Minecraftu. A no, nechci nic říkat, ale já teda z tohohle teda moc hlad nemám. Co? Makino vážně musí začít házet ty hot dogy. Bože. Já jdu za tebou. Bože. OK, to je to bylo všechno. A my se uvidíme někdy příště u dalšího zase dílu a tentokrát u posledního. Tak já mějte se. Čus.